Já vás všechny srdečně vítám na velmi milé výstavě malířky a ilustrátorky Aničky Neborové. Za galerii si dovolím vás napřed pozdravit, přestože je tady hodně uchazečů, kteří se dneska jak si o Anice budou s vámi rozprávět. A je to tak, že autorka je někde za mnou, zde, vedle kurátor výstavy Petr Lisáče, a hned vedle představitelky sdružení AKAD, bez níž a jejich laskavé pomoci a celkové organizace a podpory by tato výstava nebyla možná. Takže tím jsem to předběžně zhrnula jenom za sebe za tuto galerii. Pro nás je výstava Anky Neborové velice milá i z toho důvodu, že máme jakési dlouholeté osobní i pracovní vztahy. A pokud se nemýlím, tak jsem snad, já jsem dělala první výstavu v roce 1997 v galerii Behemoth. Tehdy se jmenovala podle jejího psa Oskar a ti druzí. Mezitím teda uplynulo hodně let, takže dneska v čele tam na čelní stěně na obraze už máte pejska číslo 2, který se jmenuje Albert. Jsem byla poučena, ale vypadá úplně stejně jako
tom roce 97. Mezitím ovšem ob dva roky jsme se vždy setkali prostě na nějaké skupinové tematické výstavě nebo i autorské. V roce 2004 tady měla Anna Neborová společnou výstavu s Maximem Velčovským, která se jmenovala Všem dohromady a každému zvlášť. A to ještě byla doba, kdy malovala takové hodně velkoformátové obrazy, bych řekla takovou těžší technikou, těžšího kalibru, tedy olejem. A my jsme vždycky měli problém, že jí hrozně dlouho ty obrazy schnuly. Protože ten olej velkoformátový schnul třeba půl roku, takže se rodilo za rok hrozně málo obrazů a vždycky jsme si dělali starost, jestli tento velký prostor půjde naplnit. Tentokrát je to trochu lepší, protože autorka začala používat kombinovanou techniku i takovou jako, řekla bych, svěžejší a flexibilnější a zajímavou a změnila se trošičku i tematika. Doposavad v těch souborných tematických výstavách jste se tady s ním mohli setkat naposledy v srpnu na výstavě Teatr Mundi, která připutovala z Finska s takovou její městskou krajinou. Byl to v podstatě prostředí životní, kde ona bydlí na Vinohradech, Rigrový park, park Rauchary, pana Rigra. A kromě toho ještě jiné městské scenerie, třeba z kaváren, nebo z hotelu, nebo od někud z mostu a tak. Tentokrát zde máte téma zahrady, osobní, rodinné zahrady, která hovoří o tom relaxačním, příjemném prostředí venkovském a zároveň taky o tom ohrožení toho prostředí, o takovém tom tématu zmaru a zániku. Thank you.